Dámy a pánové, Česká studentská společnost v tomto roce slaví 100 roků svého vzniku, takže i tady na 27. podzimní knižní veletrhu vlastně předáváme astronomický program a teď nás čeká tento už po mé levici, že Marcel Bělík je nejenom ředitelem hvězdárny v Upici, ale je také jedním z otců zakladatelů soutěže, která už tady běží více než 10 let. Jmenuje se Česká astrofotografie měsíce, už to mám měsíce s malým M. A je neuvěřitelným člověkem, protože každý měsíc po dobu těch 10 let píše vlastně popis toho vítězného snímku. Vznikla z toho neuvěřitelná encyklopedie objektů, čili encyklopedie astronomie, která už vyšla dokonce v knižní podobě, vedly české a slovenské astrofotografie a zkrácenou verzi toho, jak se fotografuje vesmír, teď doufejme uslyšíme na celý den. Děkuji, já už tu do chvíli skoro nemám co říct, protože Pavel Suchan řekl tady už vše, ale ne, myslím si, že ještě pár zajímavých věcí vám budu schopen povědět a hlavně je ukázat, protože budeme se bavit o fotografii a protože ač teda z hvězdárny, jakožto zařízení astronomického, profesionálně bych tak řekl, tak se stále já osobně považuji za amatérského astronoma a zejména astrofotografa, to vysvětlím okamžitě, protože se mi nedaří ta astronomické fotografie, aspoň ve srovnání s tím, co uvidíte za chvíli. Stále České astronomické společnosti je velice zajímavá záležitost, protože astronomická společnost je vlastně o rok starší než naše republika. A vznikla v době, která byla, nebo která nebyla této činnosti příliš nakloněná, protože byla válka, trůny se otřásaly, ale přesto se založení této společnosti podařilo. A součástí té komunity astronomů nebo zájemců astronomii byli i astrofotografové. Když se podíváte na ten obrázek, tak vidíte název osobnosti československé astrofotografie. To československé tam je úmyslně, to není, že bych zapomněl, že byli dávno Spolkové republiky, ale ti astrofotografové, aniž v historii, o které se budeme povídat, tak i v současnosti žijí, mám takový pocit, takovým pospolitým životem a moc nepřemýšlím o tom, jestli jsou Češi nebo Slováci. A dokonce i ta astronomická kniha, která vyšla, tak je toho důkazem. A nejenom teda o všech jednotcích astronomech, respektive ne o všech, ale o některých, bude to povídání. Česká astronomická společnost, už jsme tady nakousli, byla založena 8. prosince 1917, zasloužilo se o ní několik lidí, ale několik hodně lidí, ale o tom si tady asi povídat nebudeme, protože máme těch obrázků zajímavých velké množství a to bylo samostatné povídání. Jenom tam vlevo nahoře vidíte obrázek původních astronomů, kteří ještě v té době neměli založenou společnost, ale pozorovali oblohu ne ještě z okolí hvězdáren, ale z míst, ze kterých mohli. Jedním z lidí, kteří byli u založení České astronomické společnosti, byl člověk, jehož jméno astrofotografové, kteří ještě pamatují dobu, když si máchali ruce ve výbojce, tak si to jméno určitě pamatují. Je to Josef Plebešta a v podstatě pro nás jako astronomy, kteří se s tou fotografií dobývají, je vlastně takovým guru té astronomie, protože časopisy Říše hvězd, Bůhého článku, časopisy jiného charakteru nebo knížky, protože víme se dá, že vydával samozřejmě knižní edici, tak se stal prostě takovým naším vodítkem. Byl známý celosvětově a co ho nejvíce proslavilo, byla fotografie jasného bolidu v roce 1923, když fotografoval astrografem bratří Fritschů oblohu nebo tu galaxii, tak koukem oka zahledl, že proletěl nějaký jasný bolid, to znamená těleso, které se rozpadlo v zemské atmosféře, takže mu dokonce osvítilo kontury.
Nepřestal jsem exponovat tu fotografii a dosáhl celkem 4hodinové expozice a když vyvolal tu fotografickou desku, tak zjistil, že už kromě té galaxie tam vylézá obraz krásného, několikrát vybuchnuvšího bolidu. A to, že tahle fotografie nejen obletla celý svět, ale naše republika se s ní chlubí do dneška, tak v publikaci ESO vydané při příležitosti vstupu naší republiky do této Evropské jižní observatoře, tak vedle těch ostatních fotografií tam byla i právě tahle známá fotografie Klebeštova bolidu. Jen jsem si tady dovolil vložit takový nezajímavý, hluboký text s několika obrázky, který je výňatek z článku o výpočtu dráhy tohoto bolidu, tak jak letěl naší sluneční soustavou. A upozorňuji vás hlavně na pravý horní ten text, který nemusíte číst, akorát si všimněte, opětně leží bodice do Evra, vlastně největší kružnici, nebo i BCF a takovýhle. A do toho se pak vzniknou různé vzorečky a vloží se různé parametry dráhy, které se spočítaly z atlasu, určili, když se zakreslila ta dráha toho meteoru a nakonec se spočítaly takové ty parametry toho tělesa. V současné době je to otázka dokonce už i automatického výpočtu, že si stroj propočítá tu fotografickou desku nebo ty fotografické desky na několik vteřin, kterou máme. Tady chci jenom naznačit, že dříve se všechno dělalo déle a pomaleji, ale dobře. Klepešta se nezabýval jenom těmi meteory, i když tam byla to nejznámější fotografie, zabýval se i pozorování slunce, například protuberační filtry na hvězdárně na Petříně a dosahoval v tom poměrně velkých úspěchů. Zkoušel různé emuze, on byl známý tím, že experimentoval s fotografickým materiálem, zkoušel nejrůznější techniky fotografické, zkoušel nejrůznější dalekohledy, toto je snímek širokouhle, malinké šmitové komory, která měla světelnost 1:1, a ten přístroj, který pořizoval takovéto fotografie, měl dokonce Antonín Mrkos na své výpravě v Antarktidě, ale o tom později. O tom, že Josef Klepešta byl člověk velkých schopností, svědčí nejen jeho fotografie. Příkladem může být fotografie měsíce, případně jsem levou pozoroval i různé zákryty, toto je zákryt Plejád měsícem, ale byl i zručným kreslířem, to se málo ví. Tenhle se obrází ty Klepeštova kresba tohoto útvaru, přibližně, tak to je ve srovnání, není to z fotografie, to udaleko hledu kresleno. Takže Klepešta opravdu udaleko proseděl spousty nocí a nejenom fotografoval, ale i kreslil. Důkazem toho, že byl opravdu vzorem České astronomické společnosti, je tato vizitka nebo průkazka, můžete se dočíst, pan Josef Klepešta je zakládajícím členem České astronomické společnosti s podpisy všech těch významných lidí, kteří se k tomu nebo který by v tom výboru té astronomické společnosti má legitimaci číslo 57. A jak jsem již naznačil, pro nás byl Klepešta velkým vzorem a měli jsme z čeho čerpat. On sám byl velice plodným autorem knih, vytvořil knihovničku Přátel oblohy. On sám se v tiskařském průmyslu pohyboval profesionálně a knih veškeré své zkušenosti vlastně popsal. No a jak už to bývá, slavní lidé mývají planetku na obloze, takže v roce 1973 Zdenka Vávrová na kolektě objevila planetku s průměrem asi 29 km a na tomto obrázku se můžete podívat, kde je dnes, takže je přibližně v opozici ke Slunci, Klepešta nám vítá tady, Země tady, Sluníčko, tady ostatní planety. Jednoho za necelých 5 let nám uběhne Sluníčko. Další postavou, protože ještě tahle Klepeštu vlastně můžeme z astronomického hlediska řadit k amatérům, být k velice fundovaným amatérům, ale uvidíme další v současné době už ten Zemědělské astrofotografii
rozdíl mezi profesionálním astronomem se naprosto, naprosto snímá. A v dalším člověkem, který začínal dokonce jako neastronom, pedagog, byl Antonín Mrkot, dokonce se traduje, že učil u Václava Havla jistou dobu. A narodil se nedaleko Brna, zemřel v roce 1976 v Praze a působil potom, když on se nejprve zabýval chemií a nakonec skončil v astronomii a začal působit na Slovenském observatoři na skalnatém plese, poté na Lomnickém štítu, nahoře tam byl postaven Lomnický štít a nakonec skončil na hvězdárně na Kleti. Jak už jsem řekl, účastnil se dvou sovětských expedic do Antarktidy, kde se zahonil klimatolog, tam se zabýval klimatologí, na tom skalnatém plese pracoval jako klimatolog. A tu druhou výpravu dokonce vedl. A od roku 66 do roku 91 byl ředitelem hvězdárny na Kleti. Zabýval se pozorováním planetek, komet i meteorů a objevil nebo byl spoluobjevitelem celkem 273 planetek, to teďka tady čtu, a 13 komet, z nichž většinu až na dvě objevil vizuálně. To jsou dvě působiště Antonína Mrkose vleva nahoře Kleť, dole Skalnaté pleso. A několik ukázek z jeho, ne fotografií, to když se dostane později, ale z jeho prací spolu se svou krátkodobou, protože s ní byl žena pouze krátce, manželkou Ludmilou Pajdušákovou objevil ještě ve spolupráci, respektive ne ve spolupráci, ale jakoby v trojici s japonským pozorovatelem Hondou, byly kometu Honda Mrkos-Pajdušáková, která taky jednou za pět let obíhá naše sluníčko a pozorovali ji vizuálně. Daleko tady Somet Bihar, který byl velice úspěšně daleko tady hledání komet a když je na hvězdárnu na skalnaté pleso pořídil doktor Bečvář, o něm budeme mluvit za chvíličku. Asi nejslavnější Mrkosova kometa byla kometa 1951, kterou objevil také vizuálně. A zde na tom snímku nevidíte obrázky ještě pořád Mrkosovi, ale vidíte obrázky, které byly pořízeny velkou švitovou komorou na Mont Palomar. A zde už vidíme několik fotografií, které požil přímo doktor Mrkos, zejména z hvězdárny na Kleti. Oni už nejsou tak hezký, jako ty fotografie, které jsme viděli třeba z toho Palmaru, ale oni jsou pracovní, totiž třeba ta levá fotografie zobrazuje planetu Geographos a aby se ta planetka při těch metodách pozorovacích tenkrát mohla identifikovat od hvězd, tak se používaly různé metody, takže se třeba stejné pole fotografovala stejnou fotografickou desku dvakrát s určitým posunem, třeba v deklinaci nebo prostě v určitém směru, takže se vlastně hvězdy naexponovaly dvakrát a planetka se zobrazila jako dvojnásobná čárka, tím se tak také vyloučily možnosti pozorování různých kazů na těch fotografických diskách, pro diskovně fotografické desky, které se máchaly okolo ve vývojice a jakýkoliv prach nebo něco smít, ono mohlo vytvořit různé kazy. A na prvé straně teda kometa Honda 1968C vlastně je vidět, že se fotografovala tak, že dalekohled sledoval tu kometu a protože ta kometa nemá jasný bod, na který můžete tam dalekohled zaměřit, tak je vidět nepřesnost toho chodu vlastně, že ty hvězdy nejsou jako rovné čárky, ale jsou malinko změněné, protože tam přece dochází k nějakým nepřesnostem. V současné době opět už to za spoustu astrofotografů řeší početní technika a moderní naváděné montáže, takže ty fotografie současné už bývají často mnohem hezčí. Ještě několik obrázků a toto je například komora, kterou Antonín Mrkos fotografoval. Byla to
dalekohled je zrcadlo průměru 100 cm, 60 cm ta korekční deska. Zde máme Antonína Mikose na Antarktidě, kdy měřují polohu, takže on tam zaměřoval klimatologií a různými geodetickými měřeními. A byla ta výprava úspěšná a na ní dokonce i fotografoval právě některé oblasti oblohy. A i on má svou planetku, která se nachází z vašeho pohledu vlevo nahoře na tom obrázku a byla objevena velký černichem na uši. Dostáváme se k člověku, který je známý, já jsem si dovolil použít název knihy, která byla napsána astronom, který miloval mraky, což je zajímavý. My u nás v republice vůbec máme astronom, který miluje astronomické věci, nebo věci, které většinou astronomům vadí. Pavel Gabzdil má rád měsíc, který na většinou do fotografii svítí. Antonín Bečvář na tom byl z našeho bylo trošku hůře, protože on miloval mraky, které nám úplně zakrývají pohled na oblohu, ale on byl za prvé klimatolog původně a za druhé uvidíme, proč ty mraky miloval. Byl nadšeným astronomem, amatérským moci postavil hvězdárničku, na to půjde její obrázek. A v roce 1937 odjel do Tatér jako klimatolog lázní na Štrbském plese, kde si přivezl dalekohled do hotelu Kriván. Ten dalekohled jsem cestoval, on ho původně měl v tom Brandýse, kde si postavil svoji první hvězdárnu a to měl v Tatrách. Pak jsem zase přivezl domů a můžu s radostí říct, že v současné době ten dalekohled je u nás na hvězdárně z pozůstalostí a dní na Bečmáře holotypická hvězdárna se koupila. A ještě s větší radostí můžu říct, že stále plně vnější. To znamená, nevím, že se otáčí za okolo, ale pokud bychom v tuto chvíli tady pokovit zrcadla, tak by i fotografoval. Jak jsem říkal, že astronomická společnost vznikla v neklidné době první světové války a konce vlastně těch komplikovaných politické situaci, tak hvězda na Skalnatém plese vlastně se mu podařilo prosadit vlastně za války opět. Přesvědčil úředníky, že je potřeba postavit hvězdárnu, že země, která nemá hvězdárnu, na tom je špatně. Prostě použil všechny své páky, logiku a přesvědčovací talent, aby se postavila ta hvězdárna zase v komplikovaných dobách. V roce 1943 se dostavila, byl se instalován dalekohled bývalé hvězdárny ve Staré Gale, která připadla tenkrát Maďarsku, je to současné Urbanovo, 60. centrum, který dalekohled. No, ovšem, co nenastalo, v roce 1945 dostala německá armáda příkaz hvězdárnu vyhodit do vzduchu. A domnívám se, že se ještě současně úplně přesně neví, jak doktor Bečvář ty vojáky přesvědčil, aby tu hvězdárnu nezničili, ale hvězdárna zůstala nakonec nevypouchnutá a doktor Bečvář tam zůstal až do roku 1951, kdy byl odvolán a vrátil se zpátky do Brandýsa. Trošičku se začal stranit tomu oficiálně astronomickému životu a na druhou stranu pro nás a pro vlastně prestiž České republiky v zahraničí to bylo, teď to myslím, božku, a bylo to dobře, protože začal pracovat na dílu, o kterém vám řeknu za chvíličku. Tady jenom pár obrázků, hvězdárnička Brandýs nad Labem a záběr zbudování hvězdárny na Skalnatém plese, které v současné době vypadá tak, jak vidíte na tom obrázku. A ještě historický obrázek Antonína Bečváře pozorujícího svým dalekohledem a současná podoba dalekohledu na optické hvězdárně. A
zajímavá záležitost, vlevo nahoře na hvězdárně se nevozily pouze dalekohledy, ale doktor Pečvář byl nadšeným klavíristou, granátou, takže se na hvězdárně spolu s jeho dalekohledy, nebo z dalekohledy stěhoval i klavír. A toto je dílo, které českou astronomii v 50. letech proslavilo po celém světě a ne z vlastní zkušenosti, ale ze zkušenosti svého kolegy vím, že po celém světě na hvězdárnách mají atlas celé ekliptikális borealis nebo australis, to znamená různé typy atlasů hvězdné oblohy, které nejenom že předpůjčili nebo byly velice přesně udělané, byly mu katalogy, vidíte různé mříští odečítací používali se na hvězdárnice hodně, ale dokonce předpůjčili takový charakter atlasů na dlouhou dobu dopředu. A právě můj kolega byl na observatoři v Bulharsku a zmínil se o tom, že u nás tak velká očka. Pečvář to známe, šáhli do skříně a vytáhli Pečvář v atlas. Takže to si myslím, že chlubit malo, která země je zvlášť taková malá jako ta naše, že jeho atlasy byly po celém světě. Proč adminí Pečvář volal mraky, už uvidíte na těch obrázcích. On na těch Tatrách, když tam byl, tak samozřejmě zabýval se pozorování oblohy, když bylo šeredně, tak fotografoval ty krásné horské mraky, vydal k ním atlas horských mraků a prostě vidět tyto úžasné scenérie. A proto si myslím, že tento přízvisko si plně zasloužil. Má opět svou planetku a také má kráter, nebo spíš skupinu kráterů, na horokrácené straně měsíce a dokonce můžeme být zase trošku potěšení, že se podařilo fotografovat Apollo 17 nad tou horokrácenou, právě nad kráterem Pečvář. Tady je to taková pěkná vzpomínka. Jeho planetka je poněkud menší, má průměr asi 9 km a zde opět vidíme polohu na obloze dnešní den. Jindřich Zeman, další jméno, které je pro nás velkým vzorem, astrofotograf z Hradce Králové, opět amatérský astrofotograf, protože on byl bankovním úředníkem, takže přes den počítal úvěry a večer z Hradce Králové, téměř centra, ve válečných dobách fotografoval. Fotografoval dokonce tak, že byl schopen dělat i 6-hodinové expozice, při kterých byl fotografická deska nezčervala jako deska, když člověk fotografuje v naší osvícené obloze. A zajímavé je to, že vidíte daleko, který si to sám vyrobil, toho vidí na té zahradě toho jeho domku. A tady máme ještě v době, kdy on neměl pohled. On točil klikou. 6,5 hodiny točil klikou jednu vteřinu za druhou v zimě v mrazu. A dovolil jsem si tady ocitovat jednu historku, která se vypráví a neví se o ní. Tvrdí se, že je pravdivá. Přišel za ním kolega z Hradecké astronomické společnosti profesor Průša a Jindřich Zeman ho poprosil s deštníkem, nepodržel větev, že mu jde do toho zorného pole, ale on netušil, že ten deštník bude držet několik hodin, než Pečvář skončí v expozici. Tak, tady si dovolím ukázat několik obrázků, které Jindřich Zeman pořídil. Zde vidíte dvě hodiny, se tomu expozice souvězdí Oriona. Bez toho hodinové stroje, takže ta pička. Přímě řečeno tuto fotografii v barvě v současné době astronom, který má vybavení za přibližně 30 000 fotoaparát, takový fotografuje za 30 vteřin. To znamená, prostě to je důkaz toho pokroku jedna, ale to je vlastně důkaz toho, že byly ty naše předpoje houževnatí. A nepomůže ani to, že bylo tenkrát za války zákaz svícení, tak je byla tma. To prostě je o tom.
Jindřich Hrman, zde vidíte záznam Meteoru, akorát, že mu tady chybí, aby ten fotografie uspěla té slávě jako takhle pěštko, mu tady chybí ta galaxie v Andromedě. Takže máte několik snímků komet, zase spíš než na tu kometu, nebo samozřejmě na ní taky, ale musíme se podívat na ty fotografické časy, 2 hodiny, 3 minuty, tady do toho tam, to je asi taky podle toho malinkého zbazaného textu, asi podívá expozice. A tady jsem si dovolil tam dát celý ten obrázek, jako měl Jindřich Hrman krásné písmo. Já, to je úplně obdivuhodné, jak krásně psal, ještě měl ty zbrzlý ruce. Ještě jeden detailní pohled na ten dalekohled. Zde je krásně vidět, fotografoval jsem na produkčové fotografické desky 13 a 18 cm a snímalo se tak, že astronom musel nejprve oddělat řekl, který stínil tu fotografickou formu a pak teprve mohl začít fotografovat, tím, že koukal do toho okuláru a ručně korigoval od toho dalekohledu. Zde je záznam fotografie přímo Jindřicha Hrmana jako toho dalekohledu sedí a fotografuje. Platon je samozřejmě v podobí, kde fotografoval, protože by jsme ho svítili, ale... Má také svou planetku Jindřman a je to planetka z hlavního pásu planetek. To není ona, to je jenom také taková planetka může vypadat. Ona zase není velká, má průměr 5,8 km, takže je malá, aby byli Petr Pravec na obzoraty v Ondřejově a lítá od nás poměrně daleko, ale ještě blíže než Jupiter. Dostávám se k další hrdosti, protože Jindřich Hrman byl velký přítel prvního ředitele Olympijské hvězdárny pana Vladimíra Mlejnka a díky tomu ten dalekohled předal nám na hvězdárnu. Takže na Olympijské hvězdárně nejenom dalekohled Antonína Bečváře, ale i dalekohled Jindřicha Hrmana a opět musím teda říct, že plně funkční. Takže kdybychom se hrali fotografickou desku, tak můžeme okamžitě začít fotografovat. A máme tu výhodu, že můžeme použít už hodinový stroj. Jindřich Hrman udělal jednu úžasnou věc. Vytvořil aspoň u nás první mozaiku hvězdného nebe, kompozici, kdy ručně nafotografoval 57. Máme tady 57 snímků, toto je jenom část té mozaiky, 157 hodin expozice. Ručně se stříhal, složil dohromady. Na ukázku toto je teda jižní obloha, ale za 30 vteřin a na jednou snímku. Takže zase vidíme ten pokrok, ale zase úžasnou chuť těch našich předků. A už se dostáváme do té moderní části, protože zde máme srovnání fotografické desky originální, fotografické desky Jindřicha Hrmana, Sonety Oriona a Orion člověka, který se zasloužil právě o založení té astrofotografické soutěže, na něj základě vyšla ta kniha, které se hned dostaneme. Takže ty snímky dělí 84 roku. Zase 4,5 hodiny a tadyhle ten obrázek byl poskládaný za několik minut. Teda poskládaný byl za dlouho, ale na fotografovi za několik minut. O soutěži Česká studentka fotografie jsme již od Pavla Sotana před chvíličkou slyšeli. Kratičký úvod běží už v tuto chvíli 12. rokem a těch spousty fotografií, které do této soutěže přišly, takže měsíc přichází mezi 10 a 15 fotografiemi, tak se podařilo vydat knihu 10. výročí astronomické společnosti, 10. výročí soutěže, jinak tu soutěž astronomická společnost zaštituje a ke svému výročí České astronomické společnosti a ke svému výročí čí Concordio, což byla hvězdárna Staré Gale. Je slovenské poděkování, protože knihu vydala hvězdárna Urbanovo za finančního podporu, ta
finanční podpory všech organizací, které tady jsou zobrazeny, to znamená Česká a Slinka společnost, Projekt Soft, Denek Bardona, Slovenská a Slovenská společnost a Asociace hvězdárních letáří. A už si můžeme projet několik fotografií nebo ukázek z těchto knížek a několik, představím si několik fotografií. Jak tady vypadá takto fotografie a jakýsi popis, který navozuje to celé té fotografie je a je to uděláno tak, aby i neastronom se o tom objektu něco mohl dozvědět. A vracíme se maličko k tomu Jindřichu Zemanovi, protože se podařilo přetransformovat tuto soutěž, přibližně v polovině jejího trvání, obnosovaného trvání z ceny astrofotograf roku na cenu České astronomické společnosti, cena Jindřicha Zemana. Takže laureáti v současné době už dostávají plaketu cena Jindřicha Zemana a zde vidíte posledních, respektive pět dosavadních držitelů ocenění Jindřicha Zemana. A předchozí ocenění se dostávalo cenu, která byla prakticky stejná, akorát nespadala pod astronomickou společnost a jmenoval se astrofotograf roku, tak zde vidíte zase její držitele. A už snad jenom krátce takové nejplodnější autory, které do té kříždé soutěže zasílají a patrně představují průže s moderními českými astrofotografy nebo českými a slovenskými. Miloslav Dutiller, jeho jméno je známé zejména s fotografií úplný zahodní slunce, ale někdy vidět zabývá se i kometami, širokouhlými fotografiemi oblohy, ale, jak jsem říkal, převážně tím pozorováním zatmění slunce nebo zpracováním obrázku zatmění slunce. Další jméno, Petr Horálek. Uvidíte, že ty fotografie někdy mohou být podobné, takže jsem k tomu se dovolil zložit snímek profesora Dutillera. Takže je vidět, že ty moderní techniky nám umožňují si ty snímky dokonce i zopakovat. A Petr Hála je teda známá osobnost, který v současné době funguje jako fotoambasador Evropské jižní observatoře a začal psát knížky o svých zájmech. Zde se mi to bude opět na některé z fotografií. Dokonce jsem tady byla jenom knížku Tajemná zrtnění, ale už pravděpodobně autor píše i další knihy a už další vydal. Některé jsou, myslím, dostávní tady nebo na stánku. Zástupce slovenských autorů, nejenom knihy, ale astrofotografů je Valora Pavý, také jeden z editorů té knížky, který se na hvězdárně Rimavské sobotě, kterou vede, zabývá nebo vede tuto hvězdárnu, zabývá samozřejmě na sluníčkem, zabývá několik fotografií, planeta Venuše před a po přechodu před slunečním diskem, ale jsem si dovolil vložit obrázek Valora Pavýho na hvězdárně kupící jako mladého hocha. Opět několik jeho snímků sluneční sklony protuberance a nádherná kompozice zatmění slunce z Turecka. Martin Vašek, mladý kluk, teď už mladý muž, ale jak já už pochopil, mladý kluk, který začal posílat fotografie do soutěže a fotografie měsíce, v současné době operátorem daleko Fram, který funguje no, mě to upadlo, abych se přiznal, v Argentině, tam se mi to připomnělo, v Argentině a ovládá ho i dálkově. Zde vidíte kometu, o které jsme se dneska bavili, protože to byla Marie Šáková, která byla nevím daleko. A autor, nebo rodný autor knihy a soutěže Zdeněk Bardon, zase několik jeho fotografií. A abychom nezapomněli, že amatéři mohou mít ze svých fotografií vědecký význam, tak
příklad prací Pavla Cagaše, který je známý tak, že vyrábí fotografické komory a zabývá se i pozorováním proměnných hvězd a zveřejněte pole, na kterým objevil několik desítek nových proměnných hvězd. No a těch astronomů a astrofotografů je velká spousta a protože astronomická společnost má 100 roku, tak jsem si dovolil ukázat výběr některých našich astronomů, mezi kteří jsou astrofotografové též schování, tak na tamto snímku ze sjezdu České astronomické společnosti. A aby jsme to maličko, tak někteří si nasadili i malé čepky a máme je v trošku veselější formě. Takže já vám děkuji a to je všechno a pokoušíme se asi obrázkem na lepou Antonína Večváře i slečnou Oblohovou v populi Hvězdárny Kupice. Takže já děkuji nejenom vám, že jste se přišli podívat a děkuji astronomické společnosti, že tady vydržela 100 roků a doufám, že to ještě 100 roků vydrží. Děkuji, Marcel, velikoj, krásně se to hodí, protože na tohle je potřeba talent a teď začíná přednáška nebo příspěvek Vatémon mám talent. Tak předáváme žezlo literární tvorbě a astronomové opouštění tuto místnost a dotazy na to.